běhal 4. No tak čekali jsme těžký zápas a věděli jsme, že budu stát v středním pásmu a čekat naše chyby, co se dokázalo. Ale já si myslím, že jsme měli celý zápas nějak pod kontrolu. Mohli jsme dát ještě pár gólů, ale bohužel jsme dostali 2 minuty před koncem ten gól, i ten první byl takový blbý vlasťák. Ale pak jsme si prodlužili, říkali, že dáme si pro ty 2 body a povedlo se nám to. Strašilo vedení ve 2. minutě, to byl vlastně Pepovský řepa, pak dával David Rieger no. A ty potom ty třetí dílo v podlouží, takže popiš tu svoji trefu, když jste zpala, a jsme tam hrabili, kdyby tam měli už před tím nějakou šanci. Jo, vypadný. Tak dostal jsem nahrávku od Grebeniuka a já jsem to jenom propálil tam 20-30 čísel nad ledem a propadlo to tam. Ty moj, vypadni ty říkám. No jasný, no. Já jsem tam, co říct, atmosféře, který navštíví to utkání téměř 5000 diváků, jak se hraje takhle v tom nocnom prostředí Dukle? Se hraje parádně, prostě diváci jsou naše 7. hráč na hřiště, nás podpořili celý zápas, jako fakt super atmosféra, hraje se krásně. Nemozdíte, že taková návštěva vždycky při derby, prostě lidi nechodí podobně na ty terény a mosty a derby? No tak snažíme se vyhrávat a jako chceme, že by přišli jako víc lidí i na zápasy s těma špatnějšíma týmama, ale bohužel zatím to jako nejde, no. Nevím proč, ale my budeme pořád vyhrávat a doufat, že přijde více a víc lidí. To vítězný derby bude ten Silvestr ještě asi veselější, ne? No jasný, no, bude, no. Ale, no přesně, první trénink, takže... Takže půjdete rovnou na trénink, to nebude? Ne, to ne. Tak nazdravíme v 12 a pak pojedeme spát a odpočívat si, no.